Ahoj, já se nazývám tak NC a vítám se mého speciálního videa. Protože zítra, tudíž 1. září, to bude přesně rok, co jsem zveřejnil své první video. A co jsem já spolu s vámi dokázal ten rok. Za ten rok jsem vydal 40 videí, na které mám přesně 581 zhlédnutí. A co mi z těch zhlédnutí dodá? Z těch zhlédnutí mám 5 odběratelů. Což není moc, ale já jsem s těmi odběratelema spokojený. Ale co bych chtěl říct ještě dál, není to díky mně. I když mám na svých videích průměrně 2-3 zhlédnutí, tak moje nejsledovanější video má 290 zhlédnutí. Což mě úplně naplňuje nejvíc z toho, že i jedno video stačí k tomu, aby jsem uspěl. Takže víc jak půlka toho je jedno video. O čem jsem nechtěl mluvit? Chtěl jsem mluvit o svých cílích na příští rok, až budu točit znova tohle video další rok. Další rok bych chtěl dosáhnout přesně dvojnásobku všeho, tudíž mít 10 odběratelů. Tak. Mej zhruba 1000 zhlédnutí. A natočit něco kolem 80 videí. Vím, že 40 videí není za rok moc, ale já to zvládám. Těch 5 odběratelů, který jsem dosáhl, jsem musel spousty. A pokud někdo sleduje od začátku, tak víte, že jsem měl za začátky hrozný mikrofony, pak mi dokonce nešel mikrofon, tak jsem si koupil novej. A teď mi bohužel opět nejde, tak musím natáčet buď takhle, anebo bez mluvení, jenom s písničkami. Což mě velmi mrzí, protože chci natáčet hry, které nemůžu. Ale budu velmi rád za všechno, co pro mě děláte. Za lajky, kterých jsem moc nedostal. Nepatrné číslo, takže je radši nebudu psat. Za komentáře, které mi posíláte, myslím, že byly 1 nebo 2. Ale jenom díky vám se stále držím. Jenom díky těm 5 lidem, co mě odebírají. A tímto bych jim chtěl strašně poděkovat. A další, co jsem chtěl mluvit, moje vzory. Byly moje vzory? Moje vzory byly tyto. Toto jsou lidi, kteří mě inspirovali. Steak, Jirka Král a Martin Rota. Tímto bych jim chtěl poděkovat, že mě takhle inspirovali a že díky těmto 3 lidem vznikl další youtuber. A můj YouTube cíl, který bych chtěl jednou dosáhnout, je 100 000. 100 000. To je sen. Dostat YouTube ocenění. To je můj sen, vždycky jsem to chtěl. A tímto bych vám chtěl obzvláště poděkovat. A já bych to ukončil, takže se mějte a čau.